Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Reworld a z našeho Let's Play tady s gurmány z bažiny. My máme několik zajímavých věcí, co se tady udály. Jednak teda hra mě pěkně drtila ve čtvrtek na streamu, takže to bylo velmi zajímavé. Několik útoků po sobě, nebo dva útoky po sobě a dvě ztráty. Přišli jsme o dva lidi. Zde jsou v našem víceméně hotovém chrámu. Uvidíme, jestli ho ještě trošku předěláme. Možná některým na streamu se nelíbil obdélníkový tvar. Já mám rád čtverce a obdélníky. Přijdou mi velmi efektivní. A jednoduché na výstavbu. Takže to je rozhodně něco možná, na co se ještě podíváme. Každopádně, ano, dvě ztráty padly v boji Acer Javor a Michala, bohužel. Michala, naše kazatelka. Velmi dobrá kolonistka. Červem Acera, to je v pohodě, to ne. Ale Michala, ježišmarja, socializace 13 a co všechno ona dělala, to je... Ona dostala headshot mimochodem. Headshot dostala. Takže to bylo velmi nepříjemné. Tady bych měl udělat možná světlo. Spocená. Jim je vedro už? Venku jsou 4 stupně. Jo, tady bylo 30. Počkej. Počkej, to jako prošla, jo, fakt že jo, ona prošla těma 6 políčkama a z toho se spotila. Okej. Ach jo. Mohli by v tom Reworldu nechat aspoň pár vteřin jako setrvání v tom prostředí, jo, to znamená, že třeba... Okej, tmu chápu, tmu tak nějak jako na člověka dolehne hned, jak no, třeba na 2 vteřiny někde se zhasne, že jo, tak... maso, dobrkínka. Tak jste z toho takový celý jako nesví, ale do prčic to vedro, jako spotit se, to snad trvá díl než těch pár metrů, co tam ušla, ne? No, každopádně teda já tady dodělám takhle políčko velký, nejspíš sem hodím rýži nebo brambory, nutrihouba, můžeme pěstovat nutrihoubu, k čemu je to dobrý, 6 dnů to trvá, výživa 0,25, masitá houba vzniká bioniže dispisovaná pro svou nutriční hodnotu, může růst na houbovém štěrku, ale pouze ve tmě, jo, to je do jeskyní, ok, to je, když hrajete v jeskyní, v skále, tak to nic, na to dlabeme, tak já teď nechám brambory, možná rejži budeme chtít teďka a super duper rychle vypěstovat. Při brambory máme tady, tak dáme rejži super duper rychle, tady bude pak rejži o něco méně super duper rychle. A jídlo nám dochází, to znamená, budeme lovit i nějaký zvěřátka. Jestli tady vůbec nějaká jsou. Tady jsou. Ha, kozorožce oni změnili, to si pamatuju, že určitě bylo 2% nebo co šance, že na vás zautočí, to tady vůbec nepíše. Trošku nám tady hoří někde, ale to snad bude v pohodě. Tady máme dva blížší kozorožce, tak pojďte lovit i tyhle. To nám udělá spoustu kůže, já jsem začal tady vyrábět produkty z lidské kůže. Si myslím, že lidem některým by se to mohlo líbit. A tím bychom mohli vydělat nějaký peníze, ale nejsem si jistý, komu to budeme prodávat. Uši a Frederik mají roztrhané oblečení. Uši... proč se jdu koukat sem? Uši je tady. Uši má roztrhaný... nejspíš kalhoty nebo tričko. Kouřezně kalhoty a tričko bude taky už asi brzo. No kalhoty si může obojí z lidský kůže, to není problém, ne?
Oni preferují z toho, z čeho to je, ze syntetického vlákna, oni dost často preferují. Tak, dobrá. A máme otroka mimochodem. Prvního otroka, první muž, který přežil a nebyl zabit, popraven, tak je zotročen. A jsme nad tím tak jako přemýšleli, ono bude chvilku ještě trvat, než teda jako tak nějak zahrajeme. Ale jako uvidíme, k čemu všemu dobří ty otroci jsou, protože si zatím tím nejsem extra jako jistý. Jestli vůbec k něčemu je to dobrý. A zatím nejsem přesvědčen o nějaké extra výhodě, kromě nějakého roleplayingu. Je to samozřejmě způsob, jak si vytvořit kolonii, mít takovou otrokářskou kolonii, mít otroky, tam vám pak hrozí vám vzpoury. Dřív jste mohli prodávat tak jakože vězně v podstatě, ale ty vězni byli vězni. Vězni nic nedělali, vězni jenom konzumovali a jednou za čas, když se jim nelíbilo vězení, tak prostě zdrli nebo pokusili se zdrnout nebo jim došla trpělivost a rozmlátili dveře a tak dále. No, tohle vlastně je i podobný tady u Frederika. A Frederik, náš otrok, má tady otrockou spouru za 33 dnů. Jsem zvědavý, jak by to fungovalo v momentě většího počtu otroků, jestli se nějakým způsobem synchronizujou a zbouří se naraz, anebo to je každý prostě, je to jak ve špatným akčním filmu, kdy na hrdinu útočí jeden padouch po druhým a hrdina tak zabije 30 padouchů, že jo, ale kdyby všichni se vrhli na něj naraz, tak je po hrdinovi. No, ale tady, nevím, uvidíme, když tak, jestli budeme mít víc. Jedna připomínka, pokud si chcete dělat otroky, tak je dobrý je asi skonvertovat předtím, než je zotročíte, protože když máte vězně, tak můžete dělat s ním některé interakce tady, můžete ho verbovat, snižovat vzdor, což taky jako snižovat vzdor, můžete rád rovnou verbovat a tím snížíte vzdor. Teď mě nějak upřímně nenapadá moment, kdy chci jenom čistě snížit vzdor a ne naverbovat. Jako určitě se najde takový moment, protože do Rimworldu přidávají spoustu funkcí, které třeba využívá určitý procento lidí a většina ne, ale někteří jo a vydupají si to, což je v pořádku, je dobrý, když tam funkce je, než aby tam nebyla, že jo. Ale já zatím jsem nepotřeboval snižovat vzdor, aniž bych ho naverboval. Je to možný, že třeba máte vězeňskou kolonii a máte spoustu vězňů a chcete u nich snížit vzdor a třeba je nechcete úplně verbovat jako pro sebe a pak až v momentě, kdy třeba chcete, se vám uvolní místo, tak je naverbujete a tak dále. Pak můžete zotročit rovnou, tím pádem oni je budou zastrašovat, což patří asi k té vůli. Jo, vůle. A pak je zotročíte, zase můžete snížit vůli, aniž byste je zotročili. A pak je tady konvertování plus staré věci, jako propustíte popravit. Ale popravit chcete, když už děláte popravy veřejný, tak tady v našem chrámu. Na ten se ještě za chvilku podíváme. Je lepší, než ho naverbujete, nebo než ho zotročíte, tak ho konvertovat, protože bude mít tu vaši stejnou víru. Protože já teďka toho svého otroka nemůžu konvertovat. Nebo můžu teoreticky, ale bude to trvat dlouho. Jo, on je, to má životopisy, on patří k folk raidism a má 70% jistotu. A my jsme to už snížili, bylo to 68 a nový kazatel LG má schopnost konvertovat. Jednou za čas, jak tak koukám, tak je to možná tak za dva dny, za tři dny, něco takového. Tak může použít tuto schopnost, nebo jednu z těchto schopností, a na něho. A onom tu sníží tu jistotu a postupně ji můžeme snižovat, že jo. Ovšem, teď záleží na tom, jestli jemu, tomu otrokovi, nevzrůstá jistota v tu svoji původní víru rychlejc, než mě se tady nabíjí ta schopnost konvertovat. No uvidíme. Snad ne. Maso teda nějaké tady děláme, lidské maso dochází, bohužel. Máme tu ještě dalšího vězně, to je Yumiko, byrokratka. Tu ani neverbujeme, sakra, musíme verbujeme. Jo, konvertujeme. A ona ještě není zerismus? Ona už má zerismus. Jistota, 100%, jasně, konvertovat, teda verbovat, tak šup. A životopis Yumiko je teda velmi neurotická, což ji snižuje práh
práh zhroucení nebo navyšuje, že 14%. A nemůže bojovat, jako bude, když bude potřeba, tak bude, jako může bojovat, ale do čelní, do frontové linie nepošlu, ale je dobrá v řemeslu a vaření hlavně, to je fajn, takže bude asi vařit a řemeslo dělat. Socializace fajn, umí léčit trochu, tak to je taky dobrý. A jo, jinak nějaký věci, něco trochu umí. No a tady ten Jack, nebo on je to ona, ale jmenuje se Jack, tak ta umí hornictví, což je dobrý, protože jsme přišli o horníka. A vařit umí zase, to je paráda, a zemědělství, to je, jako zemědělství je fajn, ale zrovna tady na té tajze, jak jsme, tak je mi zemědělství relativně na prd. Pač je zde strašně krátký vegetační období. A já tu prostě ty kolonisti, který jsou jako hlavně zemědělci, tak tu nemají tolik práce, jak třeba v jiných koloniích, když jsme měli. Tak já tady dám kukuřici. Ona má lepší nutriční hodnoty, myslím, že kukuřice ne. 0,4 výživa, ano. Když to třeba, když si vezmeme rej brambory, má 0,25 a rejže bude mít ještě míň, že jo. 0,18 dokonce, no. Samozřejmě rejže je zase nejrychlejší, že jo, tak proč ne. Tak, já tady můžu teda ještě odstranit podlahu, tohle nám přinese nějakou ocel. Tak, tohle potřebuji odnést pryč, protože oni to útočníci využívají jako obranu, se za to schovávají. Takže my všechny tyhle ty věci přeneseme. No a nám tady teda Frederik, který má... Frederik je bojovník a otrok navíc oproti vězni, jako kdyby byl čistě vězeň, tak je to otrok a může bojovat. Všem já nevím, jak na to. Jestli teda otrokovi dát zbraň, jestli to je možný. On je teda jako velký borec, jo, vesmírný mariňák. Kurně, to je jako space... To je jako vzvor Hevnu 40 000, ne? A jestli mu dát jako zbraň, aby měl otrok permanentně zbraň, to mi přijde divný. Nejenom z hlediska roleplayingu mi to přijde divný, jako otrokovi dávat přes zbraň nebudu. Já jsem se chtěl podívat na to potřeby na zemi. Proč jí na zemi? Roztřepené oblečení, co máš za roztřepenýho? LG se ho snažil konvertovat. Jo, tady to jsou ty nevýhody, pokud ho nekonvertujete předtím, než ho zotročíte, protože on má -2 za to, že ho vedeme my a my nejsme v rámci jeho ideoboženství. A to, že ho se snažíme konvertovat, to musí být náladu. Ovšem, vzhledem k tomu, že je otrok, tak nemá žádný očekávání, takže má strašně velký bonus k náladě. Je zajímavý, že třeba se může pohybovat jako volně. Já jsem čekal, že otroctví tady bude znamenat jako velký omezení, jo? Že otroci budou různě omezeni na pohybu, na svobodě, budeme muset nějaký jako práva přidávat. Jo, já si říkám, že bych tady mohl dělat normální podlahu pod tím a ne tyhle ty morbid stony. Co? Možná jo. Mimořádně působivý chrám. Dobře, to bude levnější. Dáme tam ty pískovcový dlažíce třeba. Já chci, aby se to... Jo, tady jak je to napojený hezky, protože já jsem myslel, že tohle z toho, ten morbid slab, ty desky, že budou jako podlaha považovány, a oni nejsou. No to je jako ještě další vrstva, což tak jsem předpokládal, že budou dělaný koberce, ale koberce jsou z nějakého důvodu podlaha místo jako parket a tak dále, no nic. Takže já potřebuji pod to ještě dát... Karavana, super. Pod to ještě dát další sérii takhle, aby se to napojilo, jak je to tady napojený hezky, tak tady je nějaký prostě podivný bordel nenapojený. Tím pádem já musím ještě pískovcový bloky přidat. Což teda znamená ovšem, že nemáme pískovec tady. A my tu budeme muset těžit pískovec. Příkazy těžit. Tady tohle to vytěžíme. Tak, tady karavana. Kdo je náš teďka? Vlastně LG má asi... to je ušitel, lékař, dozorce. LG má nejvyšší socializaci. LG bude... Co dělá? Zaseva kukuřici. Tak až to zaseješ, tak pojď obchodovat. Musíme vyobchodovat, zkusíme
zkusíme něco vyobchodovat. Máme spoustu věcí z lidský kůže, což samozřejmě asi nechtějí, koukám. Nechtějí ani otroky. No. Oni nechtějí nic, ty bláho, od nás. Tohle to zrovna. Oni, jo, sochy chtějí. OK, sochy prodáme mizerný. 3 mizerný sochy po sobě jsem vyrobil, to je výborný. Máme tady budíček, jeden ten jim dá, máme ambrózy v ločku, to je dobrý. To ty naši narkomani tam fetujou, to je v pohodě. Oni přidali do základu jezdecký zvířata. People in the caravan will ride the fastest available. Animals improving the speed of the caravan as well. A to funguje do karavany. Já už jsem myslel, že přidali, jaký je ten mod, že můžete jezdit na zvířatech a do bitvy třeba a takhle. To nepřidali. Okay, škoda. Komponenty nemají. Bylinný přípravek si jeden koupím. Jointy, že bychom koupili jointy. Můžeme možná udělat nějaký jointy asi. Dýmovník pěstovat. Nebo koupíme 10 jointů třeba. Se zhulej. A... Femikánu máme dost, tohle nechci zvířata, já bych možná tam je ohrada a výběh dělaný jako nově, že jo, v peči přidaný, myslím, že, ale to já si nechám asi na později, protože teď se mi to do toho nechce tady vůbec zabředávat, do těch věcí, takže na to kašleme. Neutroamína na výrobu léků, na to teďka taky kašlu, to nedělám, takže jo. Plasto ocel, nope. Dobrá, necháme to takhle. Bohužel. Brzy bude rituál, ano, oslava Mumly 13. zářína za 2 dny. Teď já nevím, jestli se to samo objeví někde, nebo... Oh no, přepadení, kmen Šedého údolí nás přepadl z jednoho směru teda. Kolik je to lidí? 8 lidí! Uf. Co tady je mrtvý? Jo, tady je vlk. Mimochodem, tady jsou mrtví vlci. Mě napadli. Dva kolonisty. Acera mi zmasakroval, myslím, že vlk nebo něco takového, no. Takže, jo. Schválně, vezmem Frederika. Frederiku, pojď si vzít brokovnici. A je to přepadení. To znamená, že se bojuje hnedka. Já myslím, že už máme, že všechny, že co máme lidi, tak mají zbraně. Jo, dobrá. Takže naverbujeme všechny. Zrovna tady u našeho chrámu. Tanaka je lékař, takže Tanaka zatím zůstane zde. Oni nás budou obcházet. My je zkusíme zasáhnout. LG, jak je nějaký rychlej, ty bláho. Jo, on je v rauši, ale tomu nepřidává pohyb. Nebo přidává? Vypadá jako, že jo, že je naspeedovaný nějaký. Kde je ten Frederik? Už jde pro tu brokovnici. Pojď, Frederiku. Kde máme naše ostrostřelce, Ičko a Fokus. Uši a Tanaka musí se držet zpátky. No a přišli jsme o Michalu, to byla naše broková lady. Uši možná může být tady ve dveřích, Kristýna může tady schovat. Kde je Frederik? Je pomalej. To musím odníst všechny tyhle věci, oni to berou jako kryt. Oni se za to schovávají. No to všechno střílí do toho. No. Jenže uši tady někoho zasáhne z našich. Wow, LG to schytal. Byl z luku, do prčic. Dobrá, aspoň takhle. LG to zase schytal do prkínka. Ale zatím žádné nebezpečí. Kristýna by se mohla vydat na svůj zběsilý útok. Jaký to má dostřel ta pistol? Výborně, hele, pojď sem.
Nebudu dávat tohle zatím, protože já ji pak nemůžu ovládat. Když by se jí něco stalo, tak by to bylo velmi na prd. Co se jí stalo teďka? Nic, jenom pohmoždinina, zlomenina stehní kosti, to je v pohodě. Jenže já budu potřebovat teďka dva lidi nahoře. Janíčka, Uši a Frederik sem. Trefa do hlavy. Mě něco zapálili? Mě pálí kabely, to jsou svinuchy. Frederiku, pojď, Janíčko, pojď. Uši taky. Co tady? Výborně, Kristýna ho zmasakrovala. OK, běž si... Ona jde hasit, OK, ne. Pojď si lehnout, odpočívat do uzdravení. LG odpočívat do uzdravení, Tanaka půjde na ošetřovnu. A... Ičko Focus půjdou... Je tady ještě někdo náhodou? Ne. Nepřežil někdo z nich? No, asi ne, co? Vypadá, že ne. Aspoň bude maso. Trefa do hlavy, on pustil to kopí. Pravé oko vystřelené. Wow, pravá paže, levá ruka, úplně brutálně jsme mu rozstříleli na padrť obě ruce. Ty kráso. Vpřed! Uši, nestřílej. A pojď hasit, jebže Uši, ale hasit myslím, že nemůže, co? Já Uši nemůže hasit, ok. Fuck. Jíčko bude hasit a Focus bude. Focus jde zpracovávat tvora hnedka. Dobrá. Pojďte honem, pojďte sejmou. Toho fezanta můžeme ještě. Před, výstřel a pohnout. Výborně zásah, tohle necháme zdrhnout. Tak, to tady asi můžu nechat zhnít. Skvělá práce, hoši. Tak, Frederik, já nevím, jestli mu nechat teda tu zbraň. Otrocká spoura za 8 dnů. Jesus. Frederiku, já nevím, já ti asi tu zbraň nenechám. Pojď sem. Pro jistotu. Tak. A ty pojď. Takhle, nízký stav léčiv. Ano, na tom pracujeme, tady pěstujeme. Tak dobrý. S váma teda nic, s vás už jsme pořešili. 25 léčiv, no tak to je krásný, to jsem potřeboval, nějaký pivko tady. Dřevo vezmeme, tohle vezmeme. Tohle taky vezmeme, ale tyhle ty šajze věci tady necháme zhnít asi. To já nepotřebuju tady mít. Jo, a lepky sakra, lepky. Potřebujeme lepky. Uvedu, že zpracoval. Prčit se nějaký rychlej. Tanaka, kam jdeš? Ten jdeš dokončovat tohle, OK. Tak jo. Dobrá, tenhle útok byl docela v pohodě. Dva zraněný, to není tak hrozný. Janíčka už jde zpracovávat tvora, ale ještě ho nespracovávej. Počkej, já chci, aby ho pustila tady. Tak. Ty vezmu a vypreparovat lepku. Výborně, tak. Oni to teď již nedělají automaticky, to mě trošku štve. Já musím hlídat, aby to dělali. Dobrá, máme lidské maso, zásoby lidského masa, to bude až kam. Máme spoustu lidský kůže, budeme mít spoustu kalhot a košilí z lidský kůže a tak dále, tak bude krásný. Pro dnešek z tohoto videa je to ale všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Rayon World, pokud se vám líbilo, dejte prosím like, nebo napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.